zabití lupiče v sebeobraně. My jsme střílet neměli, to nebylo domluvený. To stojí místo vyšetřovatele. Rovnou se dej přeložit. Ročit dřív, než budeš muset. On se ale nevzdává. To zlato tu pořád někde lítá, jenom s ním bude muset vyrukovat. A po letech pokračuje v pátrání na vlastní pěst. Jednu věc jste mi tenkrát zapomněla říct. Zapomněla jste mi vyprávět o tom nočním výletu. Hra bez pravidel. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.